Vychází nový Pestrý svět. Exkluzivně Jiří Pomeje. Drama před operací. Co chtějí utajit? Reportáž přímo z nemocnice. Odhaleno. Lucie Borhiová. Šokující novinky ze soukromí. Dana Morávková zachraňuje manželské štěstí. Pomoc hledá u odborníka. Jaroslava Obermajerová. První zpověď po vážném zranění. To vše jen v Pestrém světě. A nové číslo měsíčníku Nostalgie. Hana Maciuchová a Jiří Adamíra. Příběh velké lásky bez šťastného konce. Nostalgie a Pestrý svět. Právě v prodeji.